Takže nazdar zavrací, snažíme, že mi dobře čujete. No, některý z vás jste se pýtali před delším časem, na čem jezdím po zákazníkoch. Bylo to tato rapidečka, je to Rapid 1.6, 66. No a dneska budu mu rozdávat, takže proto jsem se rozhodl, že spravíme toto video. Je to konkrétně model 2.13 a já osobně jsem na něm najezdil za 3 měsíce nějakých 4,5, skoro 5000 km a musím uznat, že toto auto prostě bylo perfektné vozítko na cestu do roboty, z roboty a po zákazníkoch. Nikde mě nenechalo, aj keď bylo někde, že někde po ledě, po nějaké cestičce, která nebyla dobře uhrnutá, tak jsem se všade dostal, kam jsem potřeboval. No a zároveň vám tím chcem povídat, že dnešním dnem, dneska je 2. apríla, nevím, to 1. apríl, to, co vám chcem povídat, tak na farmě Beckov končím. Zmluva mi končila včera 1. apríla a dneska ráno jsem se dozvěděl, že prostě už mi zmluva nebude predložená. Tak tým pádem dneska jsem auto už za prvé umyl, za druhé jsem ho vyčistil vnútri, takže dneska ho už len zavezem, odezdám kľúče, odezdám doklady od vozidla a už len autobusem a vlakem dom. Ale nebojte sa, nebudem bez roboty. Si riešim druhé družstvo, ale to vás nechám, aby ste rozmýšľali, jaké družstvo. Každopádne len povím jednu vetu, ktorú povedal jeden môj bývalý kolega, keď som z toho konkrétneho družstva odchádzal, kam si teraz riešim robotu, povedal vetu do tretice s novým vedením. No a aby som iba nekecal, tak si vás zeberem a poukazujem trošku interiér toho vozidla. Takže poté se mnou. Takže, co se týká vozidla, říkám, je to Rapidka 2.13. Taká to pěkná. Já jsem mu dneska poumýval, byla krásná čistučka, tak jak jsem prebíral čistu, tak ho čistu odezdám. No a každopádně, já jsem jezdil na českých SPZ-kách, takzvaně na Pražáka, jak se dá povídat. No a takýto fajný nákladový priestor jsem měl k dispozici na prospekty. A na plagáty a další věci, které bylo potřebné k práci. S tím, že můžete si všimnout, že má 5 sedadel, má jedno dvojité a jedno jednojité. Tady máme pěkně vidět vnútrajšek, pěkně ještě i s kovovými kľúčkami. S švihadlama vzadu, lebo vpredu je elektrika. No a s takýmto autíčkem si mě jezdil. Tady mám ještě bundu, mikinu, to si ještě potom zeberem, jako to vzdám vozidlo. S tím, že repráky vpredu vzadu. No, tady máme elektrické okna vpredu. S tím, že airbag u šoféra, aj u vodiča, aj u spoliazca. Já mám ještě batůžek, tady mám ještě kufríček s věcama. No a tak toto fáro pěkně vypadá. Zabrem si vás ještě k šoférovi s tím, že mám tady pěkně laktěvou opěrku, kde já jsem vždycky si dával firemné doklady od vozidla, abych měl po ruce. No a ještě si ukážeme teda místo šoféra s tím, že tento znak je prostě topovice. To je nádherný znak, úplně nádherný. Takže ukážeme si pohled šoféra. S tím, že taký malý detail.
ale krásný JCB Toco Agri. No a tak to vypadalo, keď jsem šoféroval. Taky to jsem měl krásný výhled, pěkně dozadu. Jedno zrcátko, tady druhé zrcátko. Na slunečné okuláre. Tady pěkně, jak jsem říkal, lakťovka, to nebudem určitě otevírat, bo se tam doklady. No a klimatizácia, rádio. A to asi tak všetko, co by se k tomu auto dalo povídat. Chcel jsem robiť ešte aj špeciálne zábere, ale sami vidíte, že sa rozpršalo, takže sa len toľko povíme, koľko ešte je treba. A říkám, auto bylo spolehlivé, tady máme ešte palubný počítač, ten ukazovateľ kilometru, dojazd, spotreba, priemerná, celá aktuálna spotreba. Takže autíčko na úrovni, s kterým jsem jezdil po zákazníkoch. A dnešní dnem se s ním lúčím z Rapidečku. Keď jsem ho prebíral, tak jsem si říkal, že budem jak Ďuro, že fičím si stovečku z Rapidečku. Ale nikdy jsem si tu Rapidečku stovečku ani nejel. Vždycky jsem držel rychlost. Takže ode mě to bude všecko. To bylo moje firemné autíčko, s kterým jsem jezdil. To zároveň bylo aj moje učinkování v farme Beckov. Ve firme Toco asi zostanem, to ještě uvidíme, jak se rozhodne. Dostal jsem jednu ponuku, uvidím, či ju zeberem. Ale každopádně záhlogy budou, protože z nového družstva záhlogy budou. A ještě mám pro vás nachystané dva záhlogy z farmy Beckov, takže těšte se na to. Lajkujte, pardon. Dávajte palce nahore, napíšte nějaký pěkný komentár a nezabudnite sdílet. A nezabudnite odebírat Farmu Change, nezabudnite odebírat Gaming Relaxa, paní Zaurákovou, Games Dreama a ZDSLčany, Magoreska, Tomáš Prokop. Tady máte dobré všecko zahoráci, tady máte ještě raz Fáro, s kterým jsem jezdil, no a co víc dodat. Už len toľko, že Rapidečko, dobre sa mi s tebou jezdilo, Fešando. Slúž farme ďalej a ja pôjdem slúžiť na ináčie družstvo. Čau.